Na něj jdeme se tady proskoumat, co tady má ten kluk. Haló? Co bylo na té bláznivý střeše, co jsme... Ahoj, slyšíte, tady je tatínek a Varunka. Ahoj! A my vás vítáme u dalšího pokračování z Hello Neighbor číslo dvojčička. Dvojka lidí, dvojka. Kdo tady je? Pan Bráda tady je. Jinak děkujeme všem, co jste nám psali komentáře. Psali jste, že žlutý klíč je tam u té pece, a my jsme s Barunkou neviděli, jak jsme se báli pana Vrány, jak to bylo prostě nový. Jo. A doopravdy se máme dostat nahoře a to nás prý čeká překvapení, jste psali, tak jsem zvědavý, jestli se tam dostaneme. Jinak lidi, pokud jste nový, budeme rádi, když tam hodíte odběr a zkuste nějaký 1000 lajků na sousedáka. No a já si jdu dát teda novou hru a jdeme na to a jsem zvědavý, jestli to zvládnem teda. No, uvidíme. Máru žlutý klíč je prý nahoře. Jestli tam teda vlezem přes tu bláznivou ledničku. To jste nám taky psali. A že pak jeden generátor je tam někde vzadu, ale nevím, jestli ho budeme potřebovat. Já se hrozně bojím, jako. Já se bojím, že tahle ta brána kouká jenom na světlo, podívej. Jak je to tady, lidi? Je to tady. Okay. Jo, jinak my jsme vyšetřovatel nějaký Peterson, byl teda pan Peterson tohleto, který tam bydlel v tom baráku a my jsme vyšetřovatel, a takže ta holka už tam prostě není. Vidíš? A? No to červený zámek a on má žlutý klíč, veď, jako, Baru? Co to je? Že my jsme hledali možná úplně totální nesmysl, ale já si myslím, že on ho dal do té pece. Vidíš to, že je v té peci prostě, takže, no podíváme se tam, píšete, že normálně vypadla i vedle pece, tak jsem na to jako fakt jako zvědav, ale jak říkám, my jsme tady, viděli, jsme tady viděli v peci, no mé. Já si tady vemu tyhle ty věci. Já se hrozně no, bojím. A běžíme teda se podívat, jestli doopravdy bude u té pece. Jestli tam vyskočíš, teda, no. Jestli tam vlezeme někdy, dobře. Dobře, nespadneme dolů. Lidi, tohle je fakt úplně extrém. Tohle tam vlez prostě. Jo, dobrý, super. Nejde tady vlez třeba na tohleto? Ne, to nejde. Nejde. Pane Vráno, nevšímej. A, dobrý, vůbec si nás říká, pane Vráno, nevšímejte, pokud jste tady někde. Tak, a my rychle teda padíme dovnitř. Tak, a psali jste, že tady u pece klíč. Jo, je tam vevnitř. Kde? Ne, je vevnitř. No je vevnitř prostě, lidi. Ale my ho prostě nemůže vzít, protože spalo, to pálí prostě. Lidi, tak já nechápu, jak vy jste to dokázali prostě, ale... Prostě... Už je tady Vrána. Já možná... Ne? Pane Vráno, stalo se vám něco? Jste taky v pohodě? Jako my? Nás nemůže vyhodit, protože jsme tady v baráku, to je veď blbý. Tady prostě je od toho. Ne, to není od toho. A kouknem tam, jen tam nakouknem. Jsme se ztratili panu Vránovi. Pane? Halo? Kámo, uhaš si to, normálně si to uhaš tady. A dej nám ten žlutý klíč. Možná ono to bylo, že vzal něco jako... něčím to zalili. Pane Vráno, vyletí. Tak pan Vrán nás vyhodil úplně. Gratulujem. Děkujeme, pane Vráno, že jste nás úplně vyhodil. Pane Vráno, jo, ono to přelejzá docela hustě, jako. Pane Vráno, můžete jednou hodit se mnou, abych mohla jít do vesmíru? Tak a tadyhle jste psali, že na tomhle tom obchodu je to... Na tomhle je generátor. Tak. O, to je těžký. A jo? Ale nesmí to úplně... A tady štafle jsou tady. Takže si dojdem pro ten generátor, i když nevím, na co ho budeme potřebovat. Vylez na ten ostatej drát bláznivej. Proč nechce teďka najednou vylejst na ostatný drát? Se normálně na něm prostě na ostatním drátu je normálně v pohodě, či se ne? Tak, super. Tak, máme teda ten generátor. Já se ho vemu. A jsou tady o to i jako vydázuvečka. Tak, a nemá sousedák dům tamhle. Hop. A, jsi v pohodě? Dobrý, je to trošku vejška, ale to nevadí. To nevadí, no. Tak to oběhneme nenápadně. To nevadí, že se zlomíme nohu. No, pan Vrána je tady už. Nezajímavé se to tady, když tady dám ten generátor. O, pana. Nech nás bejt, nechali jsme generátor tadyhle. Díky, kámo, jsi hodnej. Si nás daleko nedodá. Tohle si vemu, protože ty jsi schopný mi to ukrást, ty malej skřítku. Ne, je to možná. On tady prostě uklízí, to je... On tě bouchnul. On je bouchnul a normálně nám vzal ten. On mi vzal ten generátor. Tak, a tady jste psali... Jak to je? On to tady otevřel, ale je tady crowbar. Dobrý, v pohodě. Jdeme rychle ven, než přijde nestůrák.
než přijde ten jelen. Takže my si to tady v klidu asi otevřeme teďka. Tak vypáčíme to. Páči to. Páči. Hele. Halo. Halo, vypáčit páčidlem. Halo. Máme to? Jo, už to páčíme, super. Ty jo, to se páčí na hodněkrát. No, ale tam hodně řevíků. Ok, ještě a. aby to spadlo na tebe, tatínku. Dobrý, teď páčíme i ten hořejšek. Ok. Tak ale teďka potřebuje ten klíč získat, lidi. A to je... Ježišmarja. Co dělá blázen? To by se měli. Zabugnul určitě. Hop. Nebugnul se, kámo? Nejde tady vyskočit na tohle? Mm-mm. Oh! Oka. Ok, kámo, ok. Oka. Ok, jsme nahoře na baráku. Oka. Co by se tady dalo vypnout? On se bugnul. Hele, další prodlužovačka. Si můžeme vzít. Ježiš, my jsme dole nechali ten generátor, co? Asi. Ale tady je to pořád teoreticky zavřený, že jo? Tady je to pořád zavřený. Co bude semhle? Halo? Jdem. Tady něco lisuje. Jo, to je u tý pece, že jo? Pane bože! Kde je? Oh! Jdi do kelu, panáčku. Jak mu to rozbít prostě? Chtěl by mu to nějak prostě rozbít. Jdi do pryč, my tady nejsme vůbec. Jo, kámo. Jdi do kelu. Prostě tady vůbec je nebude. Mě buší srdce. Lidi, fakt by mě zajímalo, jak jste teda říkali, že ten klíč je vedle, prostě tady vedle není ten klíč. To by ho jedině musel vyndat ten poloblázen, ale to mu to tam pořád mu to tam hoří. Je to prostě poloblázen. Mle vysílačka. Pane bože, mě buší srdce. Vypla si se? Jo, hrozně. Jdeme. To je naše tohle, kámo, že jo? To se nám prostě ukrad. Ještě tady jsme měli mít. O? Je? Máme ho! Lidi, máme ho! Ne, ať nás nechytí brána hlavně. Ne, venku. O. Lidi, máme to. My to máme? Jak to, že se to uhasilo? On asi jak topí, tak to uhasí. No, odemkni to ale, kámo. Máme ho, ne? Jo, máme. Oho! Je tam. Jak se to otevře? Já nevím. Tak jo lidi, jsme tady po pádu hry, na tom stejném místě, jdeme tady odemknout tenhle ten nesmysl. Dobrý. Dobrý. Teď jenom jak se tohleto otevře. Jak se otevřou Oh! Máme to otevřený, teď se tam jenom nějak dostat. Okay. Tak tam zkusíme zase z této strany vlézt. To by možná mohlo fungovat. Já nevím, jak tam skočíme. Zkusíme to nějak. Já ti věřím, tati. Držím ti palce. Díky. Co dáš, tatínko? Okej. Okay. To ne. Tak to je hodně velká vejška. Ale... Jo. Ne, škoda. Ne. Ne. Jsme úplně dole, sakra. Sakra, to je těžký, že jo. Zkusíme tam vlejt ze spoda. Krabici, jednu krabici mi dej. Okay. Krabici. Dobrý. Teď mi se dej krabici. Prosím, stůj. Chyť se, prosím. Chyť se. To dáš. Ne, to je těžký. To je hrozně těžký lidi se tam dostat. On nás hasí. Takže on to možná předtím uhasil. Počkej, něco tam byl označek jako chytnutí? No to já se právě snažím chytit, že jo lidi. Tady to normálně jde. Ale jakože ty jsi vyskočil, víš, a byl tam takový označek ruky, tak to možná musíš kliknout. Musíme si vzít ještě tohle. Jestli nám to nějak nepomůže. Jak to, že tady to hned vyleze lidi? Je to podobná výška, bych řekl normálně. Je to podobná výška.
musím tady zapojit tenhle ten generátor. No. On se může vylej za námi. No to lidi, zkusit tam jedině dát tuhle tu šňůru a zhoupnout se potom. Pus nás! Já nevím. Okej, máme to. Uí! Uí! No, vlez tam. Ježiši. Lidi! Uí! Ježiši, okay. Jsou úplně jinde. No, wow. Co děje? Ne, jsou tady zabugovaný. No. Pust nás. Ztratili jsme jeden kabel, ale lidi. Lidi, po mnoha a mnoha skokách, podívejte, kde jsme, teď se úplně z toho válí smíchy, jak jsme to tady prostě skákali asi 300 a půl hodiny. Na něj jdeme se tady prozkoumat, co tady má ten kluk. Hello? Co bylo na té bláznivý střešek, co jsme... vraní oblek. Máme ho vzít? Okay. Lidi, máme vraní oblek. Okej, proč se tak se tmělo venku? Co to tam běhá červenýho? Ježiš, tam je hnusnej úplně ten teď. Soused je tady. Soused. Fuj, pojď, tak je bošklivo. A tamhle někdo je. Ty kamery, já bych potřeboval... Koukej, Baru, vidíš? Ahoj. Proč na nás tak čumíš? A kde jsi tamhle ty? Vidíš ho tam? To je taková tajemná postavička. No nic, jdeme k sousedovi mu dát. Juen? Vraní oblek jsem chtěl říct. Halo? Říkalo to Juen? Juen? To je celý? To jsme tady dělali půl hodiny, pane bože! Skákali je kretardi, kvůli tomuhle ty konec! Pozor. Ne. Lidi, tak tohle je... To je zatím konec alfa jedničky. Ještě mě napadlo, že kdybychom tam možná dali pořádně tu kameru, tak si vlastně můžeme pořádně prohlídnout, kdo venku stojí. Tak jo? Lidi, mi moc děkuji, že jste se dívali a my se uvidíme se někdy příště. Mějte se krásně a mějte se krásně. Ahoj! Čus, pozdravu, ahoj!